Tak, jsem tady lidi. Tak. Já streamu už tady tak asi 13 minut tady. Dobrý, dneska budeme hrát teda Plane Crazy. Furt jde tady zvuk z streamu. To už je, no. Dneska budeme stavět něco, jak je dráha. Prostě pro vláčky. Vám ukážu. Třeba tip. Tak, dáme sem toho. To nepotřebuji. Něco, když... Ukážu tady něco jako horskou dráhu, něco takový podobného. Ty vole. Takhle a potom jsou tady... Ball wheel. Asi. Něco takovýhleho. Tady teda musí být stejně jeden blok. Takhle. Jsem něco takovýhleho. To jsem nechtěl. Stejně to špatně. To už vím rovnou. Tu dáme tohle jako kola. Teď by to mělo jít. Yes. Jo, tam se na ten charoblok. Vždycky zapomínám, ale to už je jedno. X. Tak a tady bych měl jít dopředu. To měl zatočit. Mhm. Protože to má rezidit také po bloku. Udělám to teda větší, že to udělám až sem třeba. Pokud to nějak půjde. Ok, ale prvně budu potřebovat vidět, jak fungují ty věci. Takže... To bych udělal asi o hodně větší. Takže už bych to třeba nechal. Absolutně nevím, jak tady to funguje. Asi jsem budu... už jsem někam... Jo, aha. Třebu... Větší sílu. Chápu. Nebo taky ne. Ha, teda už jsme close, už jsme hodně... Chtěl jsem říct, že už jsme hodně blízko. Tak. Teď to zkusíme. Tak to beru nazpět.
se podívat, co děláš? Už jsem to říkal. Dělám takovej vláček, jak to říct. Na Vortex, tak do. Nechci si zahrát. Teď ne, sorry. Poslal Australian Painter Things Offending House of the Rising Sun. Ne. I know. Dobra. Hele, já nevím, jestli ty nějak s tím umíš. Já si nevím, protože fakt nevím. Train. Co tady nevíš? Tohle funguje. Hodně by mi to pomohlo. Takhle, jako já to umím, jo, ale já neumím. Co tomu říkám? Já neumím zatáčky. To je proto v petle. To je zatáček, seš petle. Ten co jak plot train. Takhle, jo. Ok, tady to si nechám. Now for train. Ok. Tentokrát se možná, jestli mě slyšíte líp, budu víc rád. Plane crazy na fall train tady. Poggers, co to je? Turn. Tut. Třebuju tutoriál, jak udělat na fallchain do zatáčky. Čuji, co byl uměl. Se kouká. Jo, ty seš tady, dobrý. Jsi napojil, jo? A to jako si nemůžeš zapnout Discord, víš co? Volat. Těžký to, Honsto, fakt. Turns, kde máme zatáčky. Ok, tak teď jsem zjistil tady tu věc, ale mě zajímá, jestli to funguje. Beru. Tak, moment of truth. Bum bum. To testnout. Já to jsem třeba mít velikou rychlost. Ale viděl jsem na tutoriálu, že bych měl místo takhle. Bych měl dát ty ball wheels. Říkám. Nebo ukazoval. Tak schválně. Jo. Já srandu. Ha, no tak už máme první problém vyřešený. Ale mě štve jedna věc. Tu asi měl přidat. On to vždycky jezdí třeba do boku, víte co? Kde to je? Trapdoor. Lock. To je zamčený.
Tak to už je v pytli. Máme už tady něco. Máme už tu něco, ale... Ale to nevím, jestli půjde, jo. Nejsem si tady u toho jistý. Co když to udělám takhle malý? Ty by mě hodně... To se asi nebude vejít, no. O, tak to se vejde. Tak to uděláme takto, hele. Teď to bude v zatáčkách jako basic. Ale tenhle začátek prostě musíme nechat, jak to je. Zkusíme udělat jakože kolečko. Že to pojede dokola. Potom uvidíme, no. Tak, sem dáme. Bum. Vortex. Jo, můžu, dobrý. Nice. The fuck? OK, dáme, tak zkusíme to, hele, necháme to, jak to je. Ale sem dáme half block down. Constant. Zkusíme takto. Jo, to je smut. OK, tak už se hele dostáváme, tady to můžeme teda smazat a sem dát tohle. Že popravdě tady to můžeme dělat taky tenký, teď. A já bych to stejně udělal z bloků. Aha, teď to nebudem dělat z bloků, protože... Když to budem dělat z bloků, tak to nebude moc vypadat hezky. Nebo tady dáme disconnector, no. Nebo to. No, do kolečka jsme chtěli udělat. Bum, bum. To je úplně to samé, OK. Takže half block sem dáme. A tady to je úplně to samý. OK. No, povídej. Ale jako já už vím, a teď mám další problém. Já potřebuji dělat výhybky a tak to už bude problém. Za mnou, OK. Čekej. Jdem na kal. Ale tady otestuju vlak. Oh yeah, tak to je smut. Yes. Tak já jsem to chtěl. Čau. No. Já mám takový takovej jako, no. Nice, ale já už jsem to vyřešil, ale teď já mám další problém. Já neumím dělat výhybky a tady to už je docela... Jo, já už vidím první problém, co tady máš, takže pode mnou. Počkej chvíličku.
Hele, ono to funguje. Funguje to úplně bez problému, ale výhybky potřebuji prostě. Kdy tam tě, aby tam třeba jel, víš co, jiný vlak. Třeba tam ten by měl... Protože ty zatáčky máš špatně udělaný, takže já ti ukážu, jak se dělá přesně. Hele, já teď na tohle nejsem moc expert, ale prostě jsem něco tipnul a ono to fakt jo, funguje. Počkej, já tam můžeš pojít, prosím, za mnou. No. Ok, to bylo no. Se za mnou koukat. Takže, když půjdeme úplně na konec tam dozadu. Tak já jsem já jsem ti to skopíroval trošku a jenom... Kámo, prostě udělal závodní auto, ale dobře no. To je, dobře, to se koukni. Zatáčku musíš mít jeden blok, nesmíš mít třeba dva a víc, proto ti to byl blok. Takže teďka máš zatáčku jeden blok, jo? No ne, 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 ale právě že tobě to jede do strany, ale koukej, já jsem tam dal, když půjdeš ke mně. Počkej. Půjdeš ke mně, pocám. Jo. Dobre, já nevím, co myslíš, jakoby. Výhybku tu umím udělat, to je docela rychlá, ale... Jak vidíš, tak tady nemám, tady mám half bloky. Víš proč? Mhm, to taky víš proč? No, proč? Protože koukej, když pojedu takhle do zatáčky, tak vidíš, ono to stojí na jednom místě a ono to jako nejede, jakože to nejde po boku skoro. Víš co? A tak aspoň tady tu zatáčku máš špatně udělanou. Tu máš jeden blok tady to, tady to máš jeden blok. No já vím, to tam mám schválně, to tam mám právě že schválně. To jo, dobře, no tak. Ale dobře ty, dobře, teď to by si mi jinak pomohl hodně, ale teď spíš potřebuju pomoc jinou a to je udělat výhybku. Nějak výhybku, no. Ale já vím, že ty jsi dobrý builder, takže ty by si neměl mít až moc potížnosti. No tak já ti klidně ukážu, co jsem třeba... postavil, já vím, že jsi to viděl, jsem viděl, ale já... protože jak je, já nevím, jestli to týpka znáš, on to hraje někdy se mnou, se jmenuje ten, nějak, Game.cz. Neznám. No a dívej, jo, třeba jsem postavil za 3 hodinky, asi tak. Tam. A dostal jsem jedničku za to, že jsem to ukázal, na tam. Informatice. Ohohoho, takže ty hraješ hry a za to dostaneš jedničky, jo? Tak ty vole. Jo, jo. Tak to jsi dobrý, tak to se máš. Když mám čas, tak já vždycky si tady tu Plane Crazy zahraju ve škole a prostě dostanu jedničku za vrmu. Tak to škoda, že není u nás takhle, hej. Ale možná to tak budeme mít. Ale tak já vždycky to dělám na rychle. Kámo, my děláme třeba, kámo, umíme informatiku, ty vogo, to je docela jako nuda, hej. To bych honest. To by má zase dobrýho učitele zase, ale zase máme z toho učitele i na němčinu. My máme učitele, kterýho máme i na matiku. A i to zase. My ho máme zase na dějepis a to je Pepi. To je jedno. No, nebudu se bavit o škole, protože dneska to skončila. Teda pro mě. Tak no, u nás. Nechci se bavit o škole, si si užívám moje volno. No já taky no, ale to je jedno. Hele, fakt, že ty zatáčky budu potřebovat, tak jak jsi to udělal. Jsem ti to říkal. Ne mi to. Nejsem moc rád. Počkej. Já se jenom podívám, co mi posílají na skupinu. Vy máte taky školní skupinu? Jasný. A je tam učitelka? Na dvou jo a na jedný ne. Dobře, tak se pojď podívat, prosím tě. Já jsem to no, vymazal ale... zase, tak je ti to jenom. Já jsem celá rád, že my nemáme učitelku na naší skupině. Že já jsem poslal nacistický znak a Kuba se přidal z a dá tam USSR. Lajku. A jsem tam dal nacistická. No, nějak takhle by to mělo vypadat. Počkej. Špatně. OK. Takhle. A já jsem teď to poslal. Tak ale teď, tak já to budu asi využívat úplně stejně, jen to zmenšený na half bloky. OK. No, a máš to. Možná teď to je halfblockovej, ale to je jedno. Doufám, že už to nechceš ukázat, protože jsem to zase vymazal. Už ne. Máš právě vypnout stream, ale nevypínej ho, prosím tě. Co? Cože nemám vypínat, co? Že ať vypneš stream, ale nevypínej ho, prosím tě. Potom se můžou teda, když to tady kámo ty vysvětluješ, tak to už je třeba úplně u zadku, tak ať se něco naučí, ne? Jo, počkej, ty jsi řekl, ať nemluví, že jo?
Co? To je jedno. Hele, potřebuji jenom vyřešit takový jeden problém, co tady mám. No, povídej. Pojď sem. Dej mi chvilku. Tak nevím teď, jestli tady to bude fungovat, ale něco jsem s tím udělal. Jeď! Trvá ti Tak aspoň to. trošku mluvit, Trvá ti to půlka aspoň světa trošku díla! mluvit trošku potichu, říká Maki. Počkej, Marketa na mém live streamu. Ne. No, jo. Pavla. Čekej. Ne, jakoby, že kvůli Poslouchej, tomu nemůže prosím, mluvit, úplně to volat si nejde. s Nikolou. Jo, Markéta, že jo, úplně to čekám. Jirásková. Bro, využívá její mamky mobil nebo co? Ne, ale to nemůže být Markéta, protože příjmeníka je. Jo. Ale kam, počkej, jde, kdo to je? Pavla I Jiráskova. survive we all. Pavla Jiráskova je nějaká. No to nebude, já to Nevím, kdo mi to je. 23 kousa nemusíš chodit, já jí můžu to mi 23 kousa, Plus chodit. live stream později, kvůli tobě Niky nemůže. Ale já nevím, co mu. Já tě zaspamuju, tak to, no, tak to si zkus. Zkus. Třeba ona by furt někdo posílal, už mi to A, ať si sere. to zkusí, ať si to zkusí. Chválně. By mě zajímalo, co udělá. I said right Ach for we jo. open mindset. No. Já ti zaspa... Ale kámo, tak mě klidně zaspamuje live stream, protože tady nejsou notifikace, tak to jsem rád. Tak... tak jako je trošku v hajzlu, no. V háji, pardon. Takže jako to má blbý, no. Inkognito vogo. Hele, ale víš, co jim můžu dělat? No však ano. Kámo, mě zkusí zaspamat. Ona řekne, já ti zaspamu, ona si zkus, a ona ne, tak kámo, tak what the hell. Ale já můžu skrýt uživatele v tomhle kanálu, nebo dočasné uživatele zablokovat. Ale já ji skryju. Takže Maki je to, jo, na tom stě, jo. Oh, kam podívej se do chatu, vidíš ji taky, že byla smazána zpráva? Jo, vidím. No a co dělá teď? Hihiho. Počkej, Kam co má ta normálně 14? u nás, ve třídě, tak všichni hrajou ten clown něco. A jak se tomu říká? Klaustrofobie. Clown Royals, nějak tak. Jak? Clown Royals, nějak tak. Je to od Fuck. stejného výrobce, jak udělal tu, jak se to jmenuje, to úplně od stejného týpka, který udělal, to hell, který udělal ten Brawl Stars. Já když tak nebudu hrát s tebou, protože jsem si stáhl hru. Placenou. A já jménem Fly Out. Abych si ji chtěl jakoby zahrát zkusit. OK. Já jsem takový ten spamrak, vždycky říká OK. No i to Víš, jak Fly Out, naštvat to si úplně nejsem. totálně nějaký týpka v Robloxu, když on něco říká, tak No. ty říkej jenom OK, hej. Ano, Jo, on ti vždycky, když řekne, na mě nápek. on vždycky, když kam začne, začne ti říkat, ať přestane říkat OK, a ty mu odpovíš OK, tak jako potom to už nepřestaneš. Ty mu jen odpovídáš, víš co? Hele, ta tvoje zatáčka to trošku nefunguje, protože mi to vůbec potom nejde. Ne. To be honest. Jo, tady ta část je nějaká. Takže fly out. Tady je Ona říká, že já si to problém. vážně zahraju. Tak ne, asi, hej. Hej, jestli to jde Hej, vážně, tak je to jak jedno. zařvala? Tak ty vole, to jsem slyšel až sem. Hej Niky, řekni, že jsem ji slyšel až sem. Ale jak zařvala, Je mám co? vážně. Vole, to slyšel až sem.
se to slyšel až sem. Hele, tady to je docela na... No, protože to nejde. Pohni se na Discord. View distance, dáme. Upaš to na low, téma. Já bych... Hej, ona sice by dala stop zpráv, ale víš co, ona mi to nic neudělá, protože já mám stejně vyplý notifikace i na Discordu. Tak jako to už... No. Já jsem ani teď neslyšel, ani na live streamu to nejde slyšet. Hele, Cy je... No. Hele, můj kámoš... Kamera, že tu hru můj mám. Kámoš, který je z Afriky, ten týpek, ten SCIE. Tak on je teď online. L. Jak spamuje. Bro, is really trying. Kámo, já můžu udělat taky, ale já to teď nemám u sebe mobil, to tady co v ale ať si zkouší spamovat, mě to nic neřekne. Ten Discord je spíš Kawasaki Kago Kriko e Stripper. Ráně tu někdo udělal. Lost, ale já můžu takhle vypínat. O, Phantom, ten práce. Jsi pěkně blbý, protože ještě před minutou jsem mi řekl, že ji slyšíš. Ne, protože zařvala na mě. Honzo, asi zařvala, tak to je jasný. Tak poslouchej, můžeš mluvit. Já si prdel, že ta hra je tak moc náročná, že mi to crashuje hru. Fly out. Tam prostě stavíš letadla, je to hodně náročný a já jsem to když tak našel na letu, takže jsem za to nic neplatil i. Já bych si já si vždycky tu hru stáhnu na tom, na netu, jestli mi vůbec to ujede, mě to nevyjede, takže si ji nevyjde. A stejně jako já si můžu kouknout tu hru, jako má výkonnost, ale jakoby, no, ale ono. Yes, we.
Ale víte co, za rozhodl, že už asi live streamat nebudu. Protože, nevím proč. Protože teď jdu s nějakým jiným. Jo. Tak, star.